Dámy a pánové, já pozvu dalšího hosta, kterým je Michal Penk. Michal Penk, hvězda přelomu 80. a 90. let s blondětou hřívou. Jo. Se tehdy psalo. Ale to není všechno, protože letos na začátku února web Svět ženy uspořádal anketu, pro kterého z krasavců bylo vaše srdce. Jo? Odpovídali i muži. A já to tady mám, tu anketu, tady jsou výsledky. Opravdu autentické, bylo jich přes 4000. Namátkou Lukáš Vaculík 30. Ondřej Větký 7, Sagvantofy 9%, Jančenský 3%, ale porazil Trávníčka. No, ještě že ne 4. No ne, ale dohromady porazil Hloška i Kotvalda dohromady. Dalibor Janda 5. Nic nepomohlo. Michal Penk 35. Vítěz. Jo, takže i letos v roce 24 idol mnoha žen a přitom chtěl být potapěč. Já? Jsi chtěl být potapěč. Jo, já vím, no to jsem, já jsem takhle... Jak jste trénoval? Já jsem to trénoval v dětském pokoji, jsem si přidělal takhle páskem, my jsme měli takový ty polštářky, jo, takhle. Tak máma na ně udělala takový potah speciální, takový. A to jsem si takhle přidělal a teď jsem chodil po tom pokoji a dělal jsem... Takhle jsem dělal potapěč. Jasně, takže to chápu, že jsi to nenaplnilo, tohle ten sen? Ne, ne. No ale vy jste zároveň od malička, že ho hrál na klavír? No. A dobře. Jo. Velmi dobře. Dokonce dvojnásobný absolutní vítěz všech kategorií pražského kola celostátní klavírní soutěže, pořádané každoročně všemi LŠU. Ano, to jo. To jako to už něco znamenalo? Jo, to jo. Já vím, jako často jste mohli číst o Michalu Penku lecos, ale málo kdo ví, že dojal svou hrou na klavír až k slzám obávanou docentku. Valentínu Kameníkovou. Přesně tak. Ta plakala, jo, když jste hrál. To je pravda. Takže to jste musel hrát. No a pak jste toho nechal, toho klavíru. No. Takhle on prý tatínek chtěl, abyste hrál vážnou hudbu, abyste se nechytnul nějakých sígrů. No ne, on chtěl, abych se dostal ven hlavně. Jo, takhle. Říkal, když budeš dělat tu muziku, tak se dostaneš mimo všechny tyhle ty problémy a můžeš cestovat ven a tak dále. Jo. Jo. No a takže jste hrál, velmi dobře. Hrál jsem, pak jsem šel na konzervatoř, jenže naši se rozvedli. Aj. A já jsem začal chodit za školu, táta to nekontroloval nějak. No a začal jsem chodit mezi pankáče a tohleto, no a v pololetí už jsem měl 180 neomluvených hodin. To je dost na pololetí, ne? No právě, no. A pak to prasklo. Pak to prasklo. Hezky, ty se nás neberte si všechno, co se tady řekne, jako k svýmu. No, nebylo to... Dneska vám zatleskají, ale tehdy tatínek asi netleskal. Ne. A já jsem chodil na tu konzervatoř. Potom měl jsem na zádech napsáno No Future a měl jsem tam ten punkový znak. Bylo to takový rozporuplný zvláštně. A oni by mi to asi odpustili, ale ta profesorka piana říkala, no hele, ale když sem nechceš chodit, tak tady uvolni to místo, protože já se nechci teďka vytahovat, nás se tam tenkrát hlásilo 700 na to piano. Jo. A brali 4. Takže vlastně tam někdo samozřejmě čekal toužebně a opravdu ty ostatní lidi tam chodili, to byly takový ty lidi, kteří fakt přišli doma a dřeli. Se mnou chodil Miloš Bok do třídy, ten prostě v prváku psal partitury pro celý orchestr. Jo. Takže jsem psal písničky, no. No já jsem zhudebňoval spíš texty, tím jsem začal. Já vím, co vám říká tahle kniha. Ježišmarja, no to je nádhera. No to je ono, no. To je knížka, kterou prošla moje generace Víc než jen hlas, kde jsou přeložené texty Boba Dylana, Simona s Garfunkelem. A vy jste to prý zhudebňoval, neznaje originál. Ano. To by se Dylan možná divil. No to asi jo. Takže vy jste vzal ten překlad do češtiny a napsal jste na to vlastní hudbu, lepší. No, to asi ne, určitě, ale ahojte mno, to můj starý přítel a takhle, no. Jo, pamatujete si to ještě? Ježiš, už moc ne, no, to už ani ne, ale... No a to vám bylo kolik, když jste začal psát ty první písničky? No to mi bylo asi tak 13, no. A hned to takhle začalo? Pak jste měl ty pletky s holkama, to byly ty Julie a Lucie? Ano. Kapely. Tam jste se potkal s Robertem Kodymem a PBH. Ano.
To bylo... No, vy jste byl abstinent. Já jsem byl velmi přísný abstinent. No. A oni? Oni ne. Oni byli takový jezdci z pastvin. Ne, teď si dělám legraci. Ne, to povídejte dál, jestli z pastvin znamená. Ne, to se mi asociovala taková... Jakože Lili první ligu. Ne, to byla taková kovbojka, kterou jsem čet v raný pubertě. Jenom jsem to tak chtěl s tím, ale to vlastně to nesouvisí. Ne, byli takový divoši, to byli samozřejmě, trošku byli utrženější, no. Ale výborní muzikanti, velmi šikovní byli kluci a my jsme spolu hráli na Vltavský, to byl vlastně sál dopravních podniků. Ano. Vstupné bylo 5 korun a tam hrála skupina Pavouk Beat, HB Fix se to nejdřív jmenovalo, ale na koncertě už jsme se jmenovali Julie 2300 a Prášek Rock. Jo. No. No a tam prostě v Prášku hrál PBK už a Robert. No a my jsme tam měli od pana Bergera z Barandova takový efekty, takový, říkal tomu pšouky, jo. No a měli jsme tam takovýho chlapíka, který nám to tam měl odpálit v různých chvílích a on prostě to tak neudělal a odpálil to ke konci všechno naráz. Strašně se to tam zasmradilo prostě. No a my jsme byli v té šatně a vlítli tam tyhle dva a říkali, ty vole, tady se nedá hrát jako potom. To jste posrali teda jako pěkně. Takže takhle to začalo. No a pak nějak prostě jsem přišel jednou domů, to jsem hrál ve skupině Halo, Halo, jsem zpíval. Skvělý názvy všecko. No. Prášek, Halo, Halo, Julie 2023. Halo, Halo jsem vymyslel já, protože v té době frčelo Tok, Tok, Duren, Duren. Tak já jsem říkal Halo, Halo. Hned vedle Duren, Duren. Hned vedle Duren, Duren. No a tam hrál syn Jiřího Srnce, Honza Srnec na klávesi, ano. Mimochodem. No a zkoušeli jsme tím pádem u Srnců doma, u paní Emy Srncový. No a oni, kluci se dozvědí, kde bydlím. Já jsem bydlel v Táborský, tenkrát v Nuslích. A přišel jsem domů a máma říkala, hledali tě tady takový dva kluci, no fešáci to byli, prostě až na půdu. Tak jsem jim říkala, že nejseš doma, že jsi na zkoušce a tohle, tak oni říkali, že přijdou jindy. No a tak to byla moje máma. Já jsem měl skvělou mámu, prostě, kterou mi každý záviděl. Byla velmi moderní taková, prostě píchala mi uši a to. Byla skvělá. Jo, tak to chápu. Jasně. To se jí musel Robert líbit malej. No, ne, tak ona byla prostě tolerantní. Ano. Ne, teď nemyslím vůči Robertovi, ale myslím ty náušnice spíš a tak. No a potom se tam přihnali přímo na tu zkušebnu a vytáhli mě ven a to byl s nima už Tomáš Vašinger přišel. Ano. No a nabídli mi, abych s nima šel do kapely, takže jsem šel. A vznikla Lucie. No. Můžu zpěvák skupiny Lucie. Ano, ano. To tak bylo, ale oni tehdy by to nikam nedotáhli, že jo? Takže jste odešel. Ne, to nebylo, že by to nikam nedotáhli. Ne? My jsme... No tak dobře, tak byla tam ta nabídka od toho Štajdla ještě. Ne, to nebylo. Ne? Ne, to tam bylo... tam to bylo takhle. Já jsem vlastně... My jsme měli už nějaké vystoupení, ano. Zúčastnili jsme se takové soutěže, kde před námi zvítězil Trabant, my jsme byli na druhém místě tehdy. Taky dobrá kapela. Jo. No a... A kluci vždycky, oni dva teda, si jako na posílení, na začátku, před koncertem, dali 1, 2, 3, 4 piva. No a takže se stávalo, že třeba Petr omylem bouchnul, že basou do nějakého mikrofonu, schodil to, byly z toho takový trošku problémy a tak dále. No a... Potom vlastně, a oni potom přijali nabídku jít hostovat do skupiny Omnibus. Jo. No a to už se nám vůbec nelíbilo. Ne, to už ne. To už tam byl i Michal Dvořák, Petr Franz na klávesi. Měli jsme manažera Michala Bělouška tenkrát, jo. A ten nám psal texty. No a oni takhle jen tak prostě přijali hostování, jo. A potom přijali do Bosanovy, že jo, a tohleto. No, tak já jsem nejdřív udělal takový protest, jako, že za mnou přišel Roman Holý a Petr Malásek a říkali, hele, bude, to byl tenkrát Rockfest, první ročník. Mohl by si s náma zaspívat na tom Rockfestu? Tak já jsem říkal, no, tak jo. Tak jsem do toho šel právě, a abych jako trošku je pozlobil taky. No a my jsme ho vyhráli s tou Bosanovou tenkrát,
Dokonce jsme byli absolutní vítězové. To nevím. No. A, no ale já jsem byl jako strašná stára, jakož ta manažerka. Já jsem říkal jako tý manažerce, jako dobrý, moc rád, ale nesmíte jako zveřejňovat někde nějaký fotky nebo takhle, protože to už jako hlídáme. Protože tenkrát už se do toho začaly montovat nějak ty Ormové, nebo ne, oni teda. Jasně, jasně. Tam to bylo totiž tak jenom odběhnout. No a úžasně. Jelikož jsem byl na nějaký malinkatý fotečce, kde byli, tam byl prostě ten mladý svět a tam byli všichni možný vyfocený, že jo, takže tam byla i moje fotka. Tak já, tak to jako nejde, že? Takže jsem dal hned padáka tam a odešel jsem. Ale poctivě jsem neměl úplně v úmyslu tam jako zůstávat nějak, protože jsem byl v té Luci, že jo. Takže... Ale pak se to změnilo, že jo, po té Luci. Já vím, no. Že tam byla pak ta nabídka od Lizela Štajdla a pak ještě zpívání s takovou tehdejší zpěvačkou. Jo. No jasně, tak... Iveta Bartošová, že jo. Jasně. Pamatujete si? Ano. Někteří. Slušelo vám to? No. Jste spolu nějak chodili? My jsme spolu chodili 7 měsíců. No. 7? A říkala 4. Ale... 4 u nás bydlela. Tak ty možná počítala. No, a vím, že nějak manažer tehdy její, pan Gottlieb, to nějak neviděl rád. Ježiš, no to, ten se mohl zbláznit. Když se to dozvěděl, teda, tak to byl velký průšvih. To se mi No, já jsem se mu nevěděl. Jo takhle, že se ptám blbec. No ne, tam to bylo tak, že on nás seznámil, on mě chtěl vlastně nabídnout, abych tam byl jako host u ní. Jo. No a ona tenkrát točila, to bylo Dejte děti brzo spát, se to jmenovalo. A ona teď nás seznámil a šel někam. My jsme seděli v tom Rešpíciu tam, jo. A koukali jsme na sebe a prostě to tam zahořelo strašně, no. A teď ona se začala červenat. Já jsem byl úplně, jsem šel domů a byl jsem zamilovaný až po uši. No. A... To byla rychlovka. No. No. Já to uměla, ne, to jasný, jasný. Dobře, no. Ne, ne, ona byla kouzelná prostě úplně. Jo, to bylo fakt něco. Já jsem chtěl, že se zvedali k tomu Ladislavu Štajdlu. Já jsem slyšel, že on někdy říkal, když vás slyšel hrát na klavír, nový Elton John, ano, ano. Koupíme bílé křídlo, ano, ano. Budete mít bílý smoking, ano, ano. A vyděláme miliony. Ano. No a já jsem na to řekl, křídlo, jako křídlo dobrý, ale smoking. A on říkal, je to blbec, ale nevadí. Takhle on jako ukončil? Ne, ne, takhle nějak, jako, nějak to takhle schodil, ale řekl, dobře, dobře, tak vidím, že seš sám proti sobě, nebo něco takového, že seš ten typ, který si sám šlape po štěstí, nebo takhle nějak, ale kdykoliv budeš chtít, tak tady můžeš nahrávat. Jo. Stačí, když sem zavoláš, objednáš se teda to a nemusíš nic platit. A takhle to bylo opravdu, já jsem tam mohl jezdit, takže tam jsem vlastně natáčel písničku za písničkou, no a... Pane, tady mám jeden hit. Jo. Zhruba z té doby. Což je mimochodem bývalá žena, ne? Ano. Tam je i moje dítě. Dokonce. K tomu se dostaneme, ale nejdřív máte... Tohle je produkční. Ten bezděják. Ano. A to je Ivana. No. Rovnou jste jí v tom klipu pohřbil. No, to jsem říkal Sagvanovi taky, jako... To režíroval Sagvan. Ano, to režíroval Sagvan Tofi, no. Jsem říkal, přece jí tam nepohřbím, když to je strašný. Říkal, musíš, to bude krásný. Jakože dojemný. Jako. Krištof, no, Christofe. Kolik mu je dneska? 32. Dobrý, povědost od té doby. Jo, jo. A takže to bylo, nebo vy jste byli manželé? Nebyli. Nebyli. My jsme spolu žili, ale na hromadě. A nedopadlo to? Nedopadlo, no. Co pak? No, já jsem byl žárlivý jak pes, teda. Vy jste byl žárlivý? Já jsem byl strašně žárlivý. Vy, který jste nemohl vyjít na ulici? No, já jsem byl strašně žárlivý prostě. Ne, ty v té době jste byl strašná hvězda. No to asi jo. Jako všichni Iveta moje spolužačky měli váš plakát. Jo. I Iveta tím trpěla, i Ivana tím trpěla. No takže vy jste byl hvězda, ale no, vy jste žádl na ní. Strašně jsem žádl. Mimochodem, ještě jsem chtěl říct k té Ivetě, jo. No. Jak je klip Víš, lásko, ano. Tak tam ten kluk, ona totiž, my jsme to tajili, že jsme spolu začali chodit, ale ona točila klip Víš, lásko a svěřila se o tom, že se mnou chodí, tomu režisérovi, než se to točilo. A on tam sehná, tam je takový kluk v tom klipu a je tam vlastně vidět jenom zezadu, ale on to udělal tak, aby vypadal jako já. Já jsem přesně měl ty vlasy takhle, takže to tam bylo takhle skrytý vlastně v tom Víš, lásko, to je. Jo, takhle. No. Takže tam že tam nejste, ale jakože by tam jste. Ano. Jo, že on jako to tajemství jakože poodhalí. No.
Jo, tak jsem rád, že to dneska víme, to se hodí. No a takhle to vlastně všechno skončilo, pak skončila i, nebo byla velmi úspěšná kariéra v 90. letech. Tady ty písničky o bláznech a tak dále, Odpuste nám a Když se otevře padák, to byly jeden hit za druhým. Jo, jo, tak děkuju. No ne, tak to se do dneška, tak to do dneška se poslouchá a hraje, ne? Jo. No a potom se to trošku jako zvrtlo, což asi, to všichni víme, že byly drogy. Ano. A z toho jsi se dostal ven? Ano. Konečně. No, ano. No a já vím, že jste se objevil před kolika lety znova na turné kapely Lucie. Ano, tak to je. Robert si vzpomněl 8 let. 8 let, že jste tam kdysi zpíval. Ano. Jaký to byl návrat? No, tak bylo to úžasný, protože... Oni už tolik nepijou, já vím. Prosím? Oni už tolik nepijou. Ne, víte, takhle. První, co bylo úžasný, bylo, že jsme přišli zkoušet na ten Barrandov a teď jsme tam... A teď já jsem si připravil, že to Víštví Lucie... My jsme totiž to původně zpívali tak, že já jsem zpíval ten hlavní hlas a Robert zpíval za mnou takový ty ha, ha, takový toto. Já jsem říkal, je, já jsem si na to vzpomněl a říkal jsem si, já to tam dám prostě místo něj, jo. Teď jsem to tam dal na té zkoušce a on úplně takhle a teď jsme skončili a oni dva, který spolu nepromluvili ani slovo, PBK a Robert, tak se na sebe koukli a říkali, ty vole, já jsem měl deja vu, ty vole, jako prostě. Takže ono je to začalo strašně jako spojovat, potom se do mě obuli novináři nějaký a Robert se za mě postavil. Jo. A tu kapelu to strašně dávalo dohromady. Tohle, že se o něco starali i s tím Davidem, který prostě byl úžasný. On je zvláštním způsobem úžasný člověk. Mm-hmm. Mimochodem... nevím, co myslíte tím zvláštním způsobem. Ne, on je prostě takový svůj, já ho mám strašně rád. No. To se dá říct Voleckom, že je svůj teda, ale... Ne, já jsem, tak řeknu třeba příklad, já jsem, když jsem měl to těžký období, tak já jsem jednou takhle, pardon, omlouvám se, já se napiju, jo? Jo, napijte se. To je danina, ta je dobrá. Já jsem z toho nepila, neboj. Pohodě. Nepila. No, tak jsem šel na... Oni měli výročí Lucie a slavili to v Rockafe. Já jsem teda nebyl jako pozvaný. A říkal jsem si... Přijdu se tam podívat, vždyť jsem tam... Jasně, v podstatě jsem tu kapelu udělal. Dá se to tak skoro říct, jo. Tak jsem tak vešel, Robert mě takhle zahlít a udělal. A takhle zmizel někam, pak nebyl k nalezení, ale... A to já to celkem chápu, protože já, kdybych se viděl, tak bych udělal to samý asi, jako tak, jak jsem vypadal. No a teďka u baru stál ten David a já jsem říkal, čau Davide, a on. A to bylo vlastně, my jsme se do té doby nikdy nepotkali. Nikdy. To bylo poprvé a on prostě mě začal objímat a říkal, ty vole, ty seš v pořádku. A já se... A byl úplně šťastný, jako... Bylo to něco neuvěřitelné. Fakt. Tomu rozumím. Víte, že už v Lucii není? Já to vím, no. Vím. Že hledají novýho zpěváka. Je to nabít Robert v roce 2007. Abyste šel zpívat do Lucie. Abych šel zpívat do Lucie. A to ještě Koller nevěděl, ne? No to oni byli od sebe v té době. Jo, oni byli od sebe. Já už jsem v tom ztrácím, těch rozchodů měli hodně. No já jsem krátce předtím potkal Davida a to bylo na Petříně s těma dvěma blondětejma klukama a říkal jsem mu, hele Davide, jak si to vůbec dovolujete? Ty vole, vy se nemůžete rozcházet, co pak jste nějak jít? Ty vole, říct, to je fenomén, Lucie, vy se nemůžete rozcházet jenom tak, že se vám něco nelíbí. A to. On říká, já vím, ale to nejde, protože prostě tohle a teď. No a tak jsem tam do něj otravně hůčel a on... A on odešel nakonec, no. No ale to odešel až teď, jo. Ale, no a potom Robert měl takový jako nápad, jestli bych nešel tam. Já jsem říkal, ne, nešel, ty vole. Jako je to, on mě tím vlastně jako dával, podával ruku do popela úplně, by mě z toho vyndal, ale prostě ta Lucie je takovej fenomén, že to musí být takhle, jak to je. Prostě já jsem říkal, hele, ty můžeš zpívat ty jeho party, ty to můžeš zpívat, já ne. Jo, no uvidíme, jak to dopadne. Mimochodem, tak není důvod chodit do Lucie, máte teďko, chystáte asi desku? Už teda předčasem jste říkal, že deska je na spadnutí. Jo, já to vlastně mám hotový a... No, jenom to hodit na trh. No. No ale ona z toho asi žádná deska nebude, protože já jsem se rozhádal s veškerýma vydavatelstvíma. A to není dobrý.
A jakože vy 2 roky pracujete na desce a pak se rozhádáte s vydavatelem? Já už jsem se s nima rozhádal postupně tak jako... Dio. Nějakou dobu mi to dalo, no. Takže vy máte desku, kterou má teď vydavatel a nechce ji pustit? Ne. Já vlastně ji nemám komu nabídnout. Se všema vydavatelema jste se rozhádal. No dá se říct, kromě Warneru, ale tam vlastně taky. Taky. Co s tím budete dělat? No, musím to dávat postupně nějak, jako jenom na takový ty Spotify a tohle, no asi. Jako písničku po písničku. Buď, anebo ještě mě napadlo najít třeba nějaký slovenský vydavatele, nebo takhle. Jako na Slovensku jste tím v pohodě? No asi jo, ale ono všude to spolkly ty koncerny stejně. No, tak oni se asi budou znát navzájem. To možná asi neprojde ani tam. Ale vím, že na Moravě je nějaký nezávislý label, který prostě vydává takový ty, já nevím, nerezy dělali a takovýhle věci, myslím, ne? Tak tam bych se zkusil ještě tak. Jasně. Jako starý penk nerezavý, nebo tak nějak. Já nerozumím. Ne, jako bylo by to krásný, kdyby k nerezavěl. Ne, tak to je krásný. A taky turné se chystalo. Jo. A to se odsouvá nějak na podzim, nebo? To se odsouvá, my jsme se s tou agenturou nakonec nedomluvili, prostě. Ne, moment, ale teďka. A to nemůže. Ne. Teď vím, že to vyznívám takhle, ale já jsem právě naopak to chtěl podepsat, jo. Ale nejsem v tom sám, v tom ansámblu, a mám ještě manažerku a Tomáš Vašinger, mimochodem kolega z původní Lucie. Ano. Rubeník. No jasně, tak ten šéfuje kapelu a oni říkali, no hele, takhle to nejde podepsat prostě, protože by mě to uvázalo a vlastně bych se z toho nemohl, kdyby to nebylo dobrý, tak bych z toho nemohl vystoupit strašně dlouho a bylo by to takový celý nějaký. Takže se to, teď už jsme měli být vlastně na turné. Takže když to shrneme, máte novou kapelu, která se jmenuje Reborn 23, jakože? Ano. Asi to je loňský rok, 2023. No, tak. A máte připravenou desku, ale ta nevyjde a měli jste být na turné, které není. Bude. Budou ty krajské města, takhle, my budeme na Topfestu, tam budeme v Žilině, potom budeme na nějakých festiácích ještě. Takže v létě, léto se pojede. Léto a od září pojedeme ty krajské města. Ne, krajské, ano. Okresní města. Jo, to je lepší. No. Takže tam uslyšíme i teda věci z té desky, která postupně bude vycházet na Spotify a podobně. Ano. Mimochodem, slyšel jsem, že jeden z důvodů, proč se chystáte znova vyrazit na turné, je váš syn, tady zmiňovaný Christopher, který vás ještě neviděl. Nikdy mě neviděl na koncertě, no. A to je hezký důvod, jakoby synovi ke kolikátýmu, 33. narozeně, udělat turné. On slíbil, že fakt přiletí a že prostě to... A odkud? Z Anglie. Žije v Londýně, no. Co tam dělá? No on tam vlastně dělá to, že na poslední chvíli bere kampaně, který prostě nějak se nedaří realizovat, jako reklamní. Jo, reklamní. Jsou to nervy, takže má jazyk na vestě z toho, ale jeho to baví a říká, že tím vydělá víc peněz, jaksi, no. A jinak holky, no. To tam. Takhle, prohání tam ženský, no. Ne, to je tak jako... No tak ne, to ne, ale před dvěma lety si koupil černý Porsche, no tak co asi tam dělá, no. A je to skvělej kluk, ne, ale tak já jsem teď... Takže po taťkovi trochu. No, teď jsme se viděli o Vánocích, že jo, a já jsem říkal, hele, tak to, jako co nějaký teda vnoučate, jak to bude teda, jako už se uklidní, už teda musíš něco toho, ne? A říká, jo, já slibuju opravdu. Těmu 33 teprvka může, ne? No jo, ale tak jako abych taky se toho dočkala, aby prostě, že jo, to. Ne, tak já už se těším na ně spíš. Jo, takhle. No, ne, tak já mám děti hrozně rád. Kdybych neblbnul tenkrát, tak bych určitě ne... To bude znít blbě, jako že bych neměl jenom jeho, ale určitě bych asi chtěl další dítě. No. Jo, takhle, no tak to nevím, jestli víte o všech, ale... Takže přiletí podělat... No a tak když... Nemohl by za vás vzít tu kampaň na to turné nebo na tu desku? Když řešíte krizový projekt? To by asi mohl, ale to musí mít nejdřív opravdu takovou tu úplně 100% jistotu, že si to nějak nerozmyslím nebo něco, že jo? A já zatím jsem udělal těch koncertů pár přece. No. On z toho má strašnou radost, jako jasně, jako tu jistotu už tam nějakou, jakou si má, ale no, on mi třeba teďka pomohl, že mi vlastně opatřil distributora, který to bude šířit na ty Apple Music a tyhle ty všechny možný.
Takže to s nima už vyjednal on a zajistil. A to je nějaká anglická firma. Jasně, takže o tatínka se stará. Jo, jo. Hodnej kluk. Úžasný. Hodnej kluk. A my se na závěr potom něco poslechneme od vás. No, moc rád. Teď vám poděkuji. Michal Penk.